Colombina de blanco que no tiene alero. Ahora no me aleño. Ahora Tell someone, just anyone, get it over with, blurt it out. Mám 4 děti, jenže jsou roztroušeny po světě, ale jeden syn je v lásce, v sousední vesnici. Když něco potřebuju, tak napíšu psaníčko a šmudla už běží. Apron narazil na Jessie. Je to kluk a na svý jméno je dost háklivej. Stejně jako kluci, co se jmenujou Sue. Řekl mi, že mě Allison podvádí s učitelem hudby. S panem Woodem. Woodem? Posraným panem Woodem? Je to kretén. Pana Wooda jsem nikdy neměl rád. Neustále šmejkal a myslel si, že je tak nějak. Tady jste vždycky v další, je několikrát. Úterý pršet, středa pršet, no teda, to je bída, čtvrtek pršet, no ne. Má bych mastný, to je pravdě. Ano. A
namaluju cibule. To cítím. Tohle je zvuk mikrovlnky. Cože? Přijde ti, že to smrdí? Ne. Víš, jak to bude dobrý? Tohle je zvuk sparáku. Tohle je zvuk filtru. A tohle je zvuk televize. Diktafon Zandova. Takže omluvit, když máš dobrý důvod. Mám takovou teorii. Pravda není vždycky dobrá, ale hlavní vlastně zní, když může pravda někomu ublížit, tak je lepší hlad. Ještě může pomoct a pravda přinést lepší jemnosti, jenže když řekneš jenom půl pravdy, je to jako bys lhal. A to je dobrý nebo špatný? I'm going to ask you to create your own picture. Sitting here, watching time. Because this is a movie about you, not about Colin Campbell. In other words, a biography of an artist. Se míchat víc, než je zdrávo a než je třeba. To je, že je Porošenko správný chlapík, to je pěkné konstatování, ale ještě to neznamená, že by Spojené státy, které mají spousty jiných ozbrojených angažmá, chtěli nutně jít i na Ukrajinu. To je, když Porošenko vedel emotivní, že připomené většinu v americkém kongresu, že to, že přístroje nebo noční výdění a vůbec přikvíky, to je ta věc, ale že to nejsou věci. Kterou lednici? No jenom ty kočičí vířka měly být níž teda. It's hard, it hurts. I want to make To vypadá dobře. No. Ty napsala pravdu? Jo. Nic. Nic? Čemu ti zmátili? Já jsem čínská vláda. Dozvíte se, co jste ještě... Špinavější byly záchodky a naši spolucestující stále zuřivě natírali oplovacími krémy. Turci neměli vůbec žádné bagety, jenom žlutý pyta chléb obalený v umělé hmotě. Jdeme dolů. Měla bys mít nějaký vnější tvar, řekla Blanka. Jinak tě lidé nemůžou uchopit a to je znervózňuje. Seděli jsme na studeném zábradlí balkonu, pod námi blikající město. Blanka čerstvě umytá. Už víte, co z místy děláte? To je moc velká vrstva a bávám se, že to bude zase hovno. Uvidíme, jak se bude chodit, ale... Možná bude lepší to vůbec neprožívat. Zdánlivě protichůdné směry hledání se ukazují jako komplementární.
Dělám ty tam ještě srdíčka. No spíš kolečka. Ne. Nepočkej, neotáčej se! To je hrozně.